Jako velmi krátký a slíbila jsem, mám ho. Teď usla Roza, mě ještě samozřejmě nespí a nevím, co se dneska děje, že ty děti nechtějí spát. Takže jako krátký živák. A můžu vám říct, že zatímco jsem uspávala Rozu, tak jsem si projela, jak to nazvat, ty lidi, co jsou ve varech, no, ale já nevím, jako, jak je pojmenovat, co můžou dělat za práci. Jo, dávám si týko. Nevím, přijde mi to opravdu, jsem asi vlastně ráda, že jsme tam nejeli na tu přehlídku včera, ať jsme nemohli, ale teď mi přišlo už asi, ježiš, vás tady je. Mně přišlo strašných zpráv, jestli se nebavím s mámou, když je tam máma, jsou tam sourozenci a já ne. S mámou se bavím. Ale mě by vůbec zajímalo, jestli vás jako zajímají ty vary tolik. Protože já si myslím, že ty lidi, že ty vary zajímají jenom ty lidi, co tam jsou. Ale jestli to jako zajímá i normální lidi, nebo ne. Tak to je takový dotaz. A jinak my jsme to dneska řešili hodně s Ornelou v podcastu, který bude ve čtvrtek. Takže ve čtvrtek, kdo poslouchá naše Hero Hero, tak uvidíte, co jsme tam... nezajímají vás, Marino, to jsem si právě myslela. No, takže přesně tak. Ale řešili jsme to samozřejmě na Hero Hero a tady se ptáte, že jestli zajímají... Tady jsme řešili Ornelu a... teda Ornelu. No, Ornelu, Ségru a Sámera řešili. A vlastně o Charlotte to taky docela hroznej, taková hrozná věc se jí stala a Orny to tam řeší, takže tak. No, takže když vás nezajímají vary, tak já vám můžu říct, že já mám zbalenou, že pojedem brzo na dovolenou a děti nespí, no. Tak, když vás vary nezajímají, tak to se tady nemůžu ani stěžovat, tak mi to přijde hrozně trapný. Jak mi přijde hrozně trapný, já třeba vůbec nechápu, co tam dělá Kamila Šikl. Nebo co tam dělá, ježiš, jak se jmenuje. No, prostě spousta lidí. Jsem byla dneska jako úplně v šoku, kdo tam je všechno. Teď jsem si konečně projela noviny a teda opravdu tam jsou lidi. Takže tak, no. Co tam dělá Benny, jasno, tak to už jako vůbec nekomentuju. Já nevím, já jsem úplně jako vlastně znechucená a jsem ráda, že jsem neměla do teďka čas koukat na ty noviny a kdyby Roza usla dřív, tak vlastně mě to tak neznechutí. Povídej, to mě zajímá, no nic, jako přijde mi to úplně jako na hlavu prostě ty lidi, co tam jsou. Gabriela Wolfová si myslí, že je hvězda, počuje si šaty. Proč? Je to novinářka. To samý jako spousta takovýchhle lidí, ty vlastně ty novinářky si myslí, že jsou něco víc než asi ty herečky, mi to tak přijde. Prostě mi to přijde celý jako úplně scary. Tak, že tak. No. Já spíš řeším letadla, no. To jsem taky dneska četla. Potom, co jsem si dočetla vary, že se čeká v Praze na kufr 4 hodiny, tak to mi přijde příšerný. To je fakt strašný. Tak já doufám, že když odlítáme z Prahy, takže tam nebudeme čekat tak dlouho na kufry. Jo, a jdi do nich. Ne, já do nich nechci chodit, jako mně to jenom přijde jako vlastně... ano, Wolfa je tam s Pepínem, jako... jako Pepíno v prostředu, jako pardon, já nevím, kde ty lidi jako pojali pocit, že jsou hvězdy. Já neříkám, že já jsem hvězda, to absolutně ne, ale aspoň jako tam jako nelezu a netvářím se tak, já nevím. Prostě jsem úplně v šoku. No, takže tak, no. Takže to jsem asi tak chtěla říct těm varům. Kde máš Míru? Míra se kouká na fotbal. A
prosím vás, doživotní zákaz na vary, já, ano, tady jsou nějaký dotazy. Já jsem nikdy žádný zákaz neměla, normálně s Jakubem jsem tam byla několikrát. Ale já jsem taky několikrát říkala, že tam nepojedu, dokud tam nebudu mít film. Nebo dokud tam nebudu mít nějakou práci. Teď jsem tam měla mít tu práci, měla jsem tam mít tu přehlídku, ale prostě jsem měla práci tady, točila jsem pro vás Hero, abych mohla pak vodit s dětma na prázdniny, tak jsem si potřebovala něco přetočit. A proto jsem tam nejela. A tak, no ne, já jsem fakt úplně jsem z toho rozčílená. Ale to je jedno. Neřešte tady Pepína, neřešte tady Wolfovou, no. Já jsem to jenom tak nějak musela říct, že mi to opravdu přijde divný, že novinářky se chodí líčit, když dělají rozhovory. A vlastně novinářky by měly stát za tou kamerou, ne? Neměly by stát před tou kamerou. To by měly tam podávat jenom ten mikrofon. Ale asi je to teď jinak v dnešní době. Nebo já nevím. Já když jsem pracovala jako reportérka, tak jsem si nestoupala jako do záběru té celebritě, s kterou jsem dělala jako rozhovor. No. Jinak je tam teď máma se všema mýma bratrama, tak bratři tam jsou jako doprovod mojí mámy, takže to mi přijde v pořádku a hlavně máma tam má film, který soutěží, takže tak. K plastikový nebudu říkat vůbec nikdy nic, protože nebudu. To je nic, jsem chtěla říct. Bude Hero s Halinou Pavlovskou, Halina Pavlovská mi včera volala, strašně se omlouvala, že jsme dneska měli s Halinou točit, že nemůže, protože má takovou rodinnou záležitost, kterou mi řekla, ale kterou si myslím, že by nebyla ráda, kdybych vám ji tady řekla, ale určitě až přijde v září do podcastu k nám, tak jí sama řekne, proč se to muselo přesunout, ale na Halinu já se strašně těším. Ono je to o filmech. Aha, no tak já si myslím, že by to mělo být o filmech, ne? Tak se podíváme, jestli tady někdo, koho by se mohli připojit, jo? Nemáme tady Ornelu, Ornela si uspává. Jak já ji najdu? No, tady bych věděla, že bys vám řekli. Ornelo, pusti mě. Že bys vám řekli, co bude v tom našem Hero. Že já to neumím udělat. Nevím, s kým spí Gábina, to mi je úplně jedno. Já jenom hodnotím to, že mi přijde, že nevím, proč se novinářky líčejí, když by měly stát za kamerou. Když podávají diktafon, tak ho podávají a nemusí u toho být krásně nalíčený. Já to jenom nechápu, jako samozřejmě, že chápu, že žena chce vypadat hezky a chce být hezky namalovaná, ale zrovna u některých mi to přijde jako extrém. Je jasný, že nemůžou přijít v teplákách na nějakou akci, ale oni většinou stojí jako za tou páskou na té akci. Takže třeba při tom prvním večeru. Takže nevím, proč tak jako si fotí a hodnotí šaty a řeší, wow, mám 350 šatů do varů. Já nevím, to je takový jenom můj jako názor na to. Ale samozřejmě, že chápu, že chtějí být hezký a není to jako zlý, ale jenom si myslím, že odsamcať podsamcať, no. Co říkáš na Šteflovou? To nevím, kdo je. Co říkáš na Verošu a Volopicha? Tak já myslím, že Andrea, bez Andreje by ty vary nebyly. A Andrea k tomu patří. Andrea je prostě jako Tom Podelka, je známá prostě tady opravdu, můžu říct, už i desítky let. Andrea k tomu patří a Andrea může mít samozřejmě 32 kufrů. Andrea je tím známá, je to vlastně zábavný a myslím si, že její manžel tam i jako je nějak určitě v nějakým sponsoringu tam těch varů a myslím, že prostě k tomu patří oba dva. Proti Andrea nemám jako ani slovo vlastně, jako vůbec. Tak, jsou to prčaty komentáře tady. Jo, tak to já naštěstí nečtu, ale je vás tady teda strašně moc. Jinak by mě zajímalo, jak se vám líbí naše Hero. Hero? Jak s Ornelou, tak s bráchu. Tady už je hrozná tma, ještě jak on ten filtr. Tak vypadám hrozně tmavě. Já jsem odlíčená, proto mám filtr.
Co máš s hlasem? To nevím, vůbec nic. Proč máš býv s Nelou Slováku? Ježiš, to je taky takový jako never ending story. Já myslím, že tam není nic jako zásadního. A prostě tak jako, myslím, že se ani spolu nikdy už bavit nemůžem. Ale myslím si, že ona mi je jedno, já jsem jedno a tak. Tak ty jsi hustá, i takhle pozdě to dáš, jsem čekala, že uživák nebude, no já jsem vám ho slíbila, holky, samozřejmě jsem unavená a ještě tamhle na mě kouká Mia, protože ještě musím jít číst pohádku, ale když jsem to slíbila, tak ho musím udělat, aspoň krátkej. A to jsem ještě nevečeřila, jsem vám chtěla říct, jo? Já vlastně jsem ještě ani neobědvala. Ne, koupila jsem si dneska kus pici. Kam jedete na dovču? Jedem do té Albánie, hrozně se tam těším, jedeme se všema dětma a tak. 4,5 lidí, co asi čekají, já nevím, že tady možná u toho usnu. Nebo byste chtěli taky pohádku, co budu číst mi je. Vaše Hero Hero miluju, to je dobře. Byl vtipný díl s mámou a bráchou, jak vás nepustila ke slovu. No mě nepustila ke slovu ani brácha, ani máma. A teď jsme s bráchou točili na Hero Hero spoustu hostů zajímavých. S Ornelou jsme točili spoustu rad, jako na prázdniny, jak to zvládat. A můžeme vám slíbit, že s Ornelou uděláme v srpnu na začátku takový náš challenge, že pojedeme se všema dětma na 2 dny a budeme to nějak streamovat. Takže to se máte na co těšit. Jestli se naše děti nepovraždějí. Nebo my s Ornelou. Agi, a budete zavařovat 2 kurky? Ježišmarja, no já doufám, že to stihnu. Protože mám na konci srpna strašný práci, jsem tam všechno naflákala. Ale doufám, že jo, doufám, že nebudou zralý už třeba v červenci. I když já už mám rajčata, jaký už máte rajčata? Přijde mi, no to je opravdu živák, tady je 4,5 tisíce lidí a řeším rajčata. Přijde mi, že to je opravdu všechno rychlejší. Hero Hero je top, nejlíp investovaný peníze, ježišmarja, děkuju moc. Děkuju, nevím, který Hero Hero posloucháš, ale děkujem. Máte zelený rajčata, já už mám červený, no. Vidíš to? Já bych si takhle mohla s váma navečeřet, já tady takhle půjdu v šupanu a tady je i víc světla. Já jsem tady dneska uklízela ten domeček, aby ho zase ráno rozbordelili ty děti. A mám hrášky, že ty jsem sázela pozdě. A mám tady, ono mi rozhaskoro všechny porvala ty rajčata, ale mám tady už červený. Vidíte to? Nevíte. Ale krásně. No. Jako mohli by být zralejší. Takže já mám večeři, ještě tady mám už i žlutý. Ty žlutý moc nikdy nechutnají, ale... Takže, já musím dát véču. Zase vtip, jo. Já normálně jim. No, tady mám takhle, už se mi rozsvěcí solární lampy. Platím si oboje Hero Hero, nejvíce u toho člověk odreaguje a je to top, tak to vám děkuju. Co dělá Krišpín? Krišpín je u Dany, Batulkový. Danuška si ho vždycky jakhle občas vezme. Takže Krišpín je tam teďko na prázdninách, zítra se vrací. Jsou kyselý, ale jsou moje domácí, takže jsou dobrý. Předávám se k dotazu, jak jste se dali s Orny dohromady. Tak my jsme se viděli s Orny nějakým mejdanům, už je to strašně dávno, bych řekla třeba klidně 10 let. A pak jsem si ji pozvala do živáku a přišla mi, že je vtipná, tak proto jsme si vymysleli Hero Hero. Nech si chutná. Počkej, ty máš víc Hero Hero, to mi uniklo. Ano, já mám ještě s bráchou a to se jmenuje Bez pozy. Protože jsme měli pořad na Super.cz s Vincentem. A odešli jsme na Hero a je to takový, že se tam plnějí úkoly, jsou tam hosti, hrajou se tam různé hry a je to docela drsný. Minule jsem musela, mi vymyslela moje máma úkol, protože jsme měli jako druhý rozhovor s mámou. A já jsem musela v Pařížský, což je taková jako nejsnobčtější ulice v Praze, kde jsou ty Louis Vuitton a ty dočiny obchody, mít okna autům. A bylo to hrozně vtipný, protože jsem tam stála s tím kyblíkem, s tou houbou
A stopla jsem nějaký auto a ptám se paní, jestli můžu umýt přední sklo. Tak jsem jí ho myla a ona, Ježíš, Agáta, to jste vy a můžu vám za to něco dát? A já říkám, ne, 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 já to tady plním úkol. A ona, tak můžu vám dát aspoň pusu? Takže mi paní dala pusu, bylo to hrozně dojemný. Takže tak. Agáta Vincent na Supru nebude, nebude, bude jenom na Hero Hero a jmenuje se to Bez pózy. Agáta a Vincent bez pózy, nebo možná jenom bez pózy. Takže tak. Ježíš, vás tady je holky 4,5 tisíce. Co je s Mírou, prosím vás, tak já mám hovoru ukázat, abyste se uklidnili, jo? Děkujem za vysvětlení z té pařížské, protože Eva F, prosím vás, Evo F, nesledujte, to bude udělat úplně nejlíp. Já mám taky zablokovanou, mi to úplně uprdala, co tohle paní dělá. Ale úplně. A to je největší trest. Bude víc produktů na IG Beauty, jasně, že bude. Akorát, jak já to na rozdíl od těch holek dělám v Čechách, tak to prostě hrozně dlouho trvá, protože to stojí hrozných peněz. Takže já si vždycky musíme něco našetřit, co vyděláme, aby jsme mohli přidat další produkt. Takže proto. Tady vám ukážu Míru. Míro, prosím tě, tady mohl by si, tady se kouká 4618 holek. Pojď se na cigáru ven. Máš důležitý ten fotbal? Nemáš pauzu? Za 2 minuty. Tak Míra má za 2 minuty pauzu, tak přijde za náma ven. A Miluško, ty pojď spinkat, jo? No, až dokončím živák, jo? Tak si vezmu Míru na živák, teda? Hm? Já teda rozsvítím. No, tady suším boty, tady mám kočárky, jo? Tady musím ještě převíst domů, protože mám vždycky pocit, že se mi do nich lehnou kočky v noci. Můžeme je pokčit, jo, ty kočky. Počkejte, já rozsvítím holky. Tohle už je takový divný. Ne, že by to bylo lepší. Tak já si tady musím stoupnout do kuchyně. Tak jsem tady ve své improvizované letní kuchyni. Kdybych si dal ten filtr, tak mě uvidíte líp. Tady píšete, že u nás je velká zima. Já myslím, že ten filtr to celý stmavil. Jo, super, Agi, Evu a další parazity, neřešme, neřešte vůbec nikoho, protože jestli, takhle to mám poradím jako do života. mám radit do života, já se svým spackrým životem, no nevím. Ale když vás třeba bude pomluvat nějaká sousedka a vy na to prostě nebudete reagovat, nebo když se vás budou šířit trpy a vy na to nebudete reagovat, tak já myslím, že to je úplně to nejhorší, co těm lidem můžete udělat. Protože oni už pak nemají co říkat, když na to nereagujete, takže to je takovej, taková rada pro vás. Za chvilku přichází pan dopytel, jestli na ní můžete připravit nějaký dotazy. Já se dám ještě cígo a nejenom, ne, že bych chtěla, ale protože tady jsou všude komáři. A mušky, jaký máte doma komáry? Ještě obzvlášť, jak jsem rozsvítila, tady ty jsou krásné ty světilka, nevím, odkud jsou. Ale to je úplně jak komárolap. A nemám tady citronelovou svíčku. Normální, ale to si myslím, že je k hovnu. Kde je manžel? Tak asi čeká, až bude ta půlka nebo na co zahraje fotbal. Žádnou Evu neřešme. Vůbec to neřešte. Kdo ji neznáte, dobře. A kdo ji zná, tak si se blokuje nebo to neřeší. A už ani slovo o ní. Tak. Takže už si nezakouřím, to nevadí. Poločas, tak už jde. Teda si nebrečí Roza a nejde za ní. Co se neděje? U nás taky manžel sleduje fotbal. Očividně, holky, jestli se takom potřebujete bavit se svými manželama, tak máte... Máme 10 minut. Máte 10 minut, protože teď je... A prostě někdo s kým hraje, že je to tak strašně zajímavý. Ne, tam buďte, oni mě budou furt, že jsem odlíčená. Rakousko, Turecko. Rakušení hrají fotbal? Hezky. Hraju dobře, moc dobře. Jo. Hmm. A Turci, jo? A Turci, no. Turci vyhrávají v první minutě 1-0.
To je strašně zajímavý. A Rakušáci tlačej a tlačej, tak. Tak, jestli pomáháš domácnosti? Hodně, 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 furt. Snažím se. Prosím. Ne, tak Agáta má strašně práce, opravdu, já se jí snažím jakkoliv pomoct, jakkoliv to jde. To je pravda, dneska třeba si hlídal holky celý odpoledne. Ale to bylo super. Když já jsem točila s Orny. To bylo super. A je pravda to, že já když sem přicházím, tak je tady naprostý klid. Když jsou holky jako se mnou, sami, tak jako Roza furt něco chce, furt takhle ručičkama. Všechny děti jsou strašní mamánci, tyjo. Jako brutální, radši už jedni tři byli, abych já je furt nosila na sobě, všechny tři. Ve všem jim vyjdeš stříc, oni to vědí, tak za tebou prostě choděj. A vynucují si tvoji pozornost, no. No, takže je to pravda, že když třeba já si potřebuji udělat nějaký maily nebo tak, tak Míra mě posílá do nějaký místnosti. Pryč, hlavně pryč. Nebo klidně, ať si odjedu někam. Jenom ať to nedělám doma, protože... Ježiš, tak jsou hrozný komáři, proto já furt hulím. Protože samozřejmě Roza, jak mě vidí, tak chce být furt se mnou, ale trvá to, jako vsteká se, když odcházím. 5 vteřin, otočí se a je klid, než Agáta přijede domů. Tak. Co děláš za práci, se tady ptají lidi, kromě toho, že teďka to vypadá, že hlídáš jenom děti, ne? Míra chodí do práce. Tak já mám naštěstí ten čas, že se ho řídím sám, jinak dělám reality, no, dělám prostě prodej, pronájem. Takže někdy pronajímáš, kdyby ty třeba se to někdo bude chtít pronajmout? Hmm. Velký projekt v Ústí Towers, se klidně koukněte na www.ustitowers.cz. Tak to by stačilo ty reklamy, už si tam nic nedává. Ale už to mám plný, už tam chybí fakt asi 3 byty a bude druhá etapa od ledna, tak se to zase rozjede znovu. Jinak prodáváme činžovní domy, byty, pronajímáme byty, všechno v privátní klienteře. Nejsem takový ten realiťák, který nahání klienty, naopak si lidi hledají nás a děláme to takhle v té privátní klientele. No. Tak super. Někdo schání chatu na Slavový kot, na Slavový kot není. Nebude. Ne. Ale ty chaty, ty už teďka trošku vyšuměl, jo? V tom covidu teda to byl boom jak obrovský teda, teďka už to zase moc nejde, ty chaty a chalupy. Tak nemáme tady realitní, prosím tě, jako... Okýnko, to stačilo. Bea se přidala. Beu, už mohla bys mi pak zavolat? Já jsem ti volala 2x. Bea Vincentova přítelkyně, která taky není ve Varech. Ani Míra není ve Varech, ani já nejsem ve Varech. Já jsem se tady trošku rozčilovala, víš, ohledně těch Varů. Já jsem teda přišla brutálně nasraná. Říkám, Míro, mám vůbec ten živák zapínat? Míra říkala, nemyslím si. Ne, počkej, dneska nemá vůbec náladu celý den. To bude asi PMS, předmenstruační syndrom, promiň. To bude krásná dovolená, jupi. A než jsem se rozčilovala, že třeba, mi přijde strašný, kolik tam je lidí, co tam nemají co dělat. A do toho, proč novinářky řešejí, ty vole, co mají na sobě a jaký mají make-up, když mají kurva držet jenom ten mikrofon před tou hvězdou. Ale to je strašně skvělý, že já to třeba vůbec nesleduju, je mi to úplně jedno, kdo tam je a není, neřeším to. Protože normálně uspává Míra Rozu, jo, a je to rychlejší, je to lepší a já si mezi tím můžu dělat ty maily. A dneska, protože jsem byla odpoledne točit, tak říkám, tak já si půjdu uspat holčičku. Tak holčička místo, aby usla za 20 minut, tak usínila hodinu a půl. A já jsem pohodně volala Mírově a říkám, je normální, že mě furt chce líbat a skákat mi po hlavě. Takže proto jsem, a byla jsem na mobilu a Míra mi vysvětlil, že nesmím být na to... Ne, mobil nesnáší. Že mobil nesnáší, protože si myslí, že když má dospělý v ruce mobil, když jí uspává, hlavně jsem říkala, že 3. dítě se nemá uspávat, tak že se nejde spát. Ona si myslí, že ještě jsi aktivní, že se s ním budeš hrát a tak, jako to ne, no. Ben, Agi, nemám jediný zmečkaný hovor, nechápu to. No, Beuš, já tím zavolám, jak klidně volej, až skončí živák. Dá mi píše SMSky a myslí si, že je nepřečtu na hlas, Beo. Tak, zavolám ti. Jsem říkala, že Krišpín je s Danou Batulkovou, pro který ho jede zítra Míra. Tady všichni chválili Danu, jaký má hezký vztah, tak jsme i říkali, že třeba loni v létě byla na dovolení, to už mi přijde holky trošku scary jako a divný, že byli na dovolení společně Mirek, Krišpín, Dana, Mariana, Ondra Pavelka a takováhle partička. No já mám všechny moc rád.
Takže to už mě přijde divný, ale OK. Letos s náma nejde Dana na dovolenou, nebo? No ještě možná nějaká pozdní. Jo, super. Tak, chcete miminko, nechceme? Co mu pověděl za nás? Míra chce, já nechci. Ne, tak děti je tady fakt dost. Jako já si myslím. Jen počkej, teď jdem jako na 10 dní a budem s dětma sami. A... Neřekla jsi jim kam, doufám. Jo, že jdem do Albánie. Ne, to s ní nemám. A jako co si myslíš, že pojedou všichni do Albánie za náma, nebo jako... No snad ne. Jestli se přidá časem i Soukup. Uvidíme, to si ale nemyslím. Co budeš vařit v té Albánii? No já jsem říkala, protože jsem taková šetřivá. Řekni to, co si ho všechno nakoupit. Ne, já jsem... Ne, já jsem tady vařila polívku a říkám, zapomeň na to, že budu v té Albánii vařit. Ne, já jsem jí na to odpověděl, že už jsem lunch meady nakoupil, maso ve vlastní šťávě a že jenom zamrazíme nějaký chleby a jedem. Ne, doufám, že nebudem vařit teda vůbec nic. No, já taky doufám, že ne. Už se hraje fotbal. Tak teď na fotbal, holky, já jdu uspávat Miju. Mějte se krásně. Ty ještě budeš pokračovat, nebo ne? Ne, já už taky končím. Taky. Ale můžeš se rozloučit a ti neuteče tady Rakousko, nevím ty vole s kým. Ne, to já jako fotbal úplně nesleduju, ale je to takový pěkný relax pro kluky. Jo. Holky si myslí, že nás to zajímá, my děláme, že nás to zajímá a odpočineme si u toho. Jo, takhle. A já už úplně nesnáším tu píšťalku, když jsem tu píšťalku těm píškačovalo, jak se jmenuje. No, ty, co mají tu píšťalku. Rozhodčí. Tak ty mě tak seruje, opět to fotbal tady nesnáším, jako. Takže já tady sedím se sluchátkama. Tak. Míra jde, já jdu uspávat tu Miju. Vám moc děkujeme, bylo to takhle takový pozdní, ale dodržela jsem slib. Míre, tady očividně nebudeme řešit tady žádný tady věci a sledujte nás na Hero Hero Měs Orny, což je Agáta Ornella, jenom, nevíš, jak se jmenuje ten náš podcast. A s Vincou je to Agáta a Vincent bez pózy. Takže kdybyste nás měli málo, ale určitě vám můžu slíbit, že bude živák z Albánie, abyste to tam viděli, jak tam vypadá a teda jestli neumřem ty vole, jako svých dětí. Ne. A to, co tady řechtá, to není Míra, to je kůň. Tak to byl takový vtip nakonec, opravdu, Agu. Tak. Krásný večer všem. Fuj, já jsem fakt hnusná. Čekaj, já tam potřebuji nějakou poslední fotku, abych nějak vypadala, ale... Ahoj.